Kdo by čekal při předvánočním setkání představitelů Občanské demokratické strany Praha 8 s obyvateli naší městské části dlouhé projevy, byl pravděpodobně překvapen. Setkání v unikátní tiché kavárně v Burešově ulici se totiž proměnilo ve velkou výtvarnou dílnu, kde si děti, ale také i seniori mohli vyrobit vánoční ozdoby a malé dárky pro své nejbližší. Ti, kdo zrovna neměli v rukou drátky nebo pastelky, využili šanci diskutovat osobně s panem starostou, který během 3 hodin poznal pohodlí všech volných židlí u více jak 15 stolů. Přišli jsme se především proto, aby jsme si popřáli před nadcházejícími Vánocemi hodně štěstí, pohody, popřáli jsme si všechno nejlepší do nového roku. Když už jsme tady takhle, využili jsme to k tomu, aby jsme seznámili s tím, co se nám podařilo v uplynulém roce a zejména s tím, co pro ně připravujeme v letech následujících. Ještě před úplným závěrem reportáže dáme slovo také návštěvníkům tiché kavárny, na které v tomto místě opravdu, jak se říká, padla pohodová předvánoční nálada. Takže čtvrtou vánoční ozdobu normálně to zkouším nějak udělat, aby to bylo nějaký jako originální, jedinečný. A teda nějak se jako kombinuju tady ty barvy. No a jak se ti tady celkově líbí v kavárně? Je to tady moc pěkný a jako docela, jako je to tady fajn, fakt je to tady moc hezký. Třeba ten dnešek, jak se mám, no, je to příjemný, jsou tam takhle moc vánoční. Hezký, moc hezký, no. Moc se mi tu líbí a opravdu paní Vudkové dělá pro nás hodně. Po upřímném poděkování paní místostarostce Ludkové dáme samozřejmě na závěr poslední slovo panu starostovi. Chtěl bych tady popřát všem nejen klidné Vánoce, ale zejména šťastný nový rok a jak já vždycky říkám, hlavně to zdraví.